Takže ahoj, pěkný den a já vás vítám u již čtvrtého videa ze hry Bus Simulator 18. Ano, už je to čtvrté video a dnes pojedu s Ivekem Urban Way v 18-metrové verzi, té kloubové. Tady zevnitř odemkneme dveře, já jdu z garáží. Takže to máte i s výjezdem z garáže dneska. Nastoupíme si do kabiny. Tak, teď jsme v kabině. Tady si dáme D jako dopředu. Ovšem nejdřív tady osvětlení. Kabiny si zapneme, osvětlení pro cestující, osvětlení stroje na lístky si nezapínáme. Tady odbrzdíme parkovací brzdu, tady je klimatizace, ale ta u tohohle vozu nefunguje. Jako u tohohle kusu jinak by měla fungovat. Přepínač osvětlení dáme si, zapneme jsme si přední světla na parkovačky. Dveře fungují. Tak, teď konečně nastartuju. Tak, elektriku jsme zapli a teď už jsme zapli všechno, už nám to hezky brumlá ten motor. Tak, co ještě bych mohl udělat? A tady sluneční clona, aby na nás nesvítilo. To se mi fakt stalo, že jsem se úplně, mě to oslnilo, když jsem jednou jel. Tak, okno řidiče jsem teď otevřel. To jde taky. Takže jo, jde tam spousta věcí udělat, jako si tam různě nastavit, můžete si dokonce zapnout i rádio, to já ovšem dělám jen velmi zřídka, protože tam hrajou hudby z reklam, takže jako poslouchat třeba, nebo jako jsou strašně podobný, jo, takže třeba se mi úplně nechce prostě 5 minut poslouchat, jak tam dokola hraje reklama na Sportku, jo, na Sasku, takže to je úplně ne. A tady už vyjíždíme z hlavního autobusového nádraží dneska a zastavíme tady na nástupišti 4. Tak. Je to tu hodně těsný, proto tu tady takhle teď manévruju. Zvlášť s kloubákem. Pořádně to vytočíme. Jo, dobrý, tak teď jsem se vešel dneska. Tak to je super. No. Mohl bych říct, na jaké lince jedu, na co se dneska můžete těšit. A dneska pojedu na lince, vlastně do DLC mapy, takže takové speciální video. Ne, pořád mi to v DLC mapě neodemkli, ale já jsem si udělal společnost, kde prostě už mám odemčené všechny zastávky, to jde v téhle hře. Takže jsem si udělal novou společnost, mám tam odemčené všechny zastávky, takže už tam konečně můžu. No a začínám tady na autobusovém nádraží a potom pojedu na Hřinskou a potom pojedu do horského vlastně turistického střediska Zonštajn. Moc krásné výhledy budou, takže se máte fakt na co těšit, bude to docela zábavné, i si pořádně zařídit. A potom pojedu ještě na letiště, to rovnou vezmu, ano, uvidíme přistávat letadlo, jak jsem vám sliboval už v minulém díle, kdy jsem jel s Mercedesem Citaro G, tím kloubovým. No, takže tak. A bum. Takže tak. Tak. A jsme na křižovatce, tady je to hodně složitá křižovatka. Dobrý, krásně jsem to vybral. Ještě bych měl zmínit, možná jste si toho už všimli, že v minulém dílu ta hra jako byla anglicky a dnes teď je česky. Všimli jste si ty dialogy dole, ty titulky, vidíte? A ty názvy zastávek na minimapě, na úplně nalevo, to je. Takže hra je už v češtině i stroj na lístky, vidíte? Pokladna. Tak to je úplně všechno v češtině, tady to vidíte. Protože vyšla aktualizace PlayStation 4 a po té aktualizaci už je systém v češtině.
A dokonce nějakým zázrakem je v češtině i v simulátoru 18 na jednu. Nic jsem tam nepřenastavoval, prostě na jednu asi si to poznalo, že PlayStation je v češtině, tak to dá taky do češtiny. Takže super, vidíte i zvenku ty názvy zastávek, tady ten nápis Zimská, všechno to máme česky. No, takže na letiště a... Takže jedu na letiště a mohl bych říct, že něco o autobusu. Takže Infeco Urban Way, já tenhle autobus mám moc rád. Je jako není to vzor moderní techniky, není to nic extra moderního, chápu asi. Já si myslím, že třeba ten Mercedes, se kterým jsme jeli v minulém dílu, to je trochu jiná liga. Ale jako přijde mi to úplně v pohodě. A navíc tenhle ten autobus ho mám taky moc rád z jednoho důvodu. Vyrábí se v Česku ve Vysokém Mýtě. Karosa skončila v roce 2007 a skončila z důvodu, že ji koupilo Iveco. Jo? A Karosa společně s Renaultem kdysi, ale vyvinula model Karosa Citybus. Teď letos to v Praze vyřazovali docela hodně. Karosa Citybus, možná jste slyšeli i ve zprávách, byly rozlučkové jízdy. A byl to první nízkopodlažní autobus od Karosy. A taky poslední. A potom, když to koupilo Iveco, tak ta Karosa Citybus byl tak super model, to bylo na svou dobu strašně pokrokový a fakt hodně super autobus to byl. Tak ho pořád vyrábilo, to Iveco. A bylo to Iveco Citelis, přejmenovali to na Iveco Citelis. A byla to ta Karosa Citybus. Akorát měla přední světla trochu jiná, jo. A jinak to bylo prostě úplně to samé jako Karosa Citybus. A teď od roku 2013 vyrábí Iveco, pořád ve Vysokém Mýtě, vyrábí vlastně tohle ten model Urban Way, už od roku 2013, a to je jenom vlastně malinko upravený ten model Citelis, ale je to pořád strašně moc podobný tý Karose. Samozřejmě, že kabina řidiče už je jiná, to kompletně to vyhodili, úplně tu starou, ale je tam jenom nová kabina řidiče, trošku pozměnili přední světla a zadní, dali na to nápis Iveco a i motor je dost podobný, jo, pár úprav provedli, já nevím, jestli je to přesně ten samej, ale motor má úplně stejný zvuky jako ta Karosa Citybus, takže asi to bude dokonce i ten samý motor. Takže je to vlastně taková moderní Karosa, jo, takže já to mám moc rád. Lidi už říkají, že škoda, že se nedělají Karosy. Tohle je vlastně jenom Karosa s nálepkou Iveco, jo. Celý to vyvinula Karosa a Iveco to pak jenom upravilo, takže takhle ve zkratce. Takže to je moc super. Takže i v téhle hře, to je jediný vlastně český autobus, co je v téhle hře. Takže jediný autobus, který je z Česka, tam ty ostatní, že jo, Mercedesy. Jinak Iveco je italská značka, ale tenhle autobus se vyrábí tady v Česku. Prostě vývoj probíhá v Itálii. Tady v Česku se to vyrábí. Tady jsme na zastávce Westfield Konvičkova, což je opravdu velmi vtipný název zastávky. Když jsem tu jel prvně, jak se to přiložilo do češtiny, tak jsem se hodně nasmál. Protože... A taky jste si možná všimli, nepřipomíná vám to něco, že už jsem tady jednou byl? Ano, přesně v prvním videu z téhle hry jsem odtud vyjížděl z téhle zastávky. S Manem Krátkým. Povedené video, moc se mi povedlo. Přesně z téhle zastávky. Ale pak, když se teď kouknete na minimapu, tak já jsem jel potom rovně. A teď budu zatáčet doprava a tam začíná ta DLC mapa. Kdo by teda nevěděl, co je DLC mapa, tak DLC je jakože placená. Teď jsem chtěl už říct, na co se můžete těšit příště, ale na to je fakt hodně brzo teprve. To ještě dlouho pojedu.
Teď tady do kopce to asi nepojede moc rychle. Teď už budou to takový úzký horský silničky, možná to vidíte. Tady už začíná ta placená mapa. Nalevo jsou hodně velké skály, opravdu hodně velké. A je vidět, že stoupáme, protože moc to teda nejede. Mám plný plyn a jedu 56 km za hodinu, což ještě jako docela jde. Je tu 70, takže ještě to ujde. Cože? To si děláte srandu. Mě předjel kamion do kopce. To je ostuda. Tak to jste neviděli, milí diváci, to jste radši neviděli. A blížíme se do první serpentíny. Musím přibrzdit, ale ne moc, abych to pak ještě někdy rozjel. Ta krajina je fakt nádherná tady okolo. Teď to ještě poměrně, jak tam jsou ty skály, tak to není nic extra. A za chvíli to bude fakt super. Tak, teď to bude chvíli nuda, tak to asi trochu urychlím. Tak, trochu jsem to urychlil a teď vyjíždíme do další prudké zatáčky. A blížíme se do turistického střediska Zonštajn, kam lidé rádi vyráží na výlety. Je to tam moc krásné. Určitě se vám to tam bude líbit. Teď mě předjela dodávka, no to je dneska teda se mnou. No jo, oni ty CNG autobusy nejsou žádní rychlíci. To prostě to nejede tak krásně rychle jako třeba dieselový Mercedes, co jsme jeli minule, ten dieselový je mnohem rychlejší než toho, ale na autobuse zase není potřeba, hlavně jako aby rychlost na autobuse je důležitější, aby pohodlně dovezl lidi do cíle, takže no, jsem to jen tak vybral. Tam pojedeme nahoře, jak vidíte, takovej ten tunel s těma vlastně, no vypadá to jako okna, ale jsou to jenom mezery mezi těma sloupama, tak tam za chvíli pojedem. Uf, 45 za hodinu. No, to za mnou musí být teda pěkná kolona, to se radši nebudu ani dívat. Tady kaplička. Už začíná být docela prýma výhled. Tak, tady nestavím taky. Protože já mám zastávku až nahoře. Hodně prudká zatáčka. Nemám u sebe dost peněz na jízdenku. Doufám, že nepřijde revizor. Čtěte dole ty titulky, někdy je to fakt hodně vtipný. To je to, co lidi říkají. Ona, ta paní, sama mi řekla, že nemá jízdenku. Nebo řekla to dost nahlas, takže jsem to slyšel i já. To je úplně... To je fakt krása tohle. A je to i mně přijde i docela úzký tahle silnice. Že jako vejce sem s tím kloubákem, to není nic jednoduchýho. Nemůžu najít jízdenku, další cestující. Jej, damane. Toto jako... Tak tam už se blížíme, tam už to za chvíli bude. To je tam město, co jste viděli teď nalevo. Teda musím říct, že takhle do kopce mám plný plyn a jde to jenom 50, víc toho nevydoluju. No. Podřadí? Podřadí, no super. Takže blížíme se do Zonštajnu. Po překladu do češtiny je to
slunečný šutr, nebo něco takového. Ne, asi slunečné skály, po nějakém překladu do češtiny by to mohlo být. Tak. Zvenku ten nátěr se na tenhle autobus moc nehodí, asi jsou i lepší nátěry, ale myslím si, že to je v pohodě. Tak vyjíždíme do Zonštajnu, vypadá to tu hezky, to jste ještě neviděli ty roubenky, fakt tady je spousta, tady zrovna je, vidíte jednu napravo, tady ne. To tam za chvíli bude. A náměstíčko, takové, to je takové malé náměstíčko a vypadá to fakt krásně. Tak. Tady skončí tyhle ty normální jako obytné domy a začnou hotely. A tak, no tady mám jeden krásný. Ty okenice s těma srdíčkama. To vypadá opravdu jako na horách. Tak a tady jsme vlastně v centru tohohle malého města. A vypadá to tu moc krásně, ale to už jsem říkal hodněkrát. Krásně si s tím vyhráli. Jde poznat, že to je opravdu placená mapa. Takže ještě bych mohl udělat takovou recenzi, jestli byste si ji měli koupit nebo ne, v čem je dobrá a v čem ne. Takhle. Je velikostně je podobně velká jako ta klasická. Ale je tu hodně takovej venkov, takže moc domů tady není, ani měst. Ale je to tu, je to moc pěkná krajina zase, tisíckrát hezčí než na té klasické mapě. A tak je tu taky letiště, takže jako akorát, no, stojí to 300 korun, možná ještě víc. Tak měli bychom si zvážit, jestli vám to stojí za to, ale já vám to určitě doporučuji. Jestli vás ta hra baví a hrajete ji často a už máte odemčené všechny zastávky na té klasické mapě, tak vám určitě doporučuji tu rozšířenou. Jo, není tady nic, co by mi na ní vadilo, zatím jsem na ní nenašel žádný mínus. Fakt skvělá. No, tak jsem se zakecal a teď se sem nevejdu. A je. Takže pokus číslo 2. Pokus číslo 2. Tady okolo les. Jo, a jinak vypadá to, že se chystá simulátor 21. Dával jsem to i ve zprávách. Neříkal jsem vám o to ve zprávách. Možná jsem vám o tom říkal. Vypadá zatím moc hezky. Mně se líbí ta nová mapa Angel Shores. Ale hodně se těším na ty elektrické autobusy. A dvoupatrové autobusy, na to se těším hodně moc. Takže zatímco jsem viděl nějaká první videa, ještě ta hra není vydána. Vydání bude až někdy v polovině příštího roku podle mě, ale vypadá to fakt moc hezky. Teď nedávno vyšel trailer, neboli také upoutávka, chcete-li, na novou značku Alexander Dennis. Jako ta značka není nová, ale že tam bude nově v tom simulátoru 21. Takže tak. A teď tady pojedu zase kolem toho náměstí, tak to trochu urychlím.
teď jsme vyjeli ze Zonštajnu a už si to budeme hasit z kopce zase na letiště. Tady máme dokonce i značku pozor, nespevněná a tak. Ty jo, no tak to je fakt hodně, to je hodně prudké. Tak teď abych to zase ubrzdil. aby tomu autobusu neschořely brzdy. Ježiši, co píše dole ta paní. Pane bože, všechny ty zatáčky, asi se. No to ne. No jestli se po, slušně řečeno, pozvracíte, tak to úplně jako, to se mi nelíbí. Tak to ještě chvilku vydržte, prosím. A ty, to je fakt vtipný, co tam někdy říkají ty cestující, to je fakt dost, to jako mnohdy je ta hra díky tomu i mnohem jako zajímavější, že jdete už prostě postý tu samou linku, ale po každý těch titulků, co tam cestující říkají v autobuse, je strašně moc. Takže po každé je tam, máte tam vždycky různé nějaké nové a je to zajímavé díky tomu. Tady jsou nějaké sady. Asi jsou jabloně. To budou jabloně. Tak vejdu se sem. Krásně se sem vejdu. Koukám, že to video už je docela dlouhé. Tak abyste se tady neunudili. Tak já to zase trošku zrychlím. Urychlil jsem vám to, protože tam už toho nebylo moc zajímavého, ale teď už to bude zajímavé opravdu hodně, protože se blížíme na letiště. Blížíme se na letiště, takže to vypadá, že nám se taky něco poletí, nějaké to. Hele, tady je vidět stín, to znamená něco přistává. No. Je to fakt strašně krásně udělané, to vám chci ukázat. A tak na poprvé se to zase nepovedlo, tak ještě jednou. Jej, damane, to je ostuda. Dneska mi to nejde zrovna dvakrát dobře, to ježdění. Paní říká, někdy mám pocit, že jsem ve hře. To je velmi zajímavý pocit. No jo. Ono to asi tak bude. A vzlétá nám letadlo. Krása. Tak já vytáhnu sluneční clonu, ať krásně vidíte, až bude něco vzlétat nebo přistávat. Protože to vypadá opravdu moc hezky. Tady je jednosměrka a kolik tu smím jet? 30? No, dejme tomu no 30. Bude tak akorát. Ale to hodně úzká silnice. Tak tady odbočím doprava, protože tam je autobusová zastávka. Přijde mi, že je tady dost nevyužitého prostoru tady nalevo. Jste jenom vyasfaltovali a pár stromečků. Třeba nějaký parčík by tam byl hezký. Tak tady máme vchod do letiště a máme zastavit na nástupišti číslo 3. Zastav se na platformě. To, když to překládali do češtiny, tak tam mohli dát aspoň nástupiště, ale nevadí. Jsme na letišti s dvouminutovým zpožděním. To vidíte tam u té minimapy, jak jsou ty stopky. No jo, no.
Ale tak na letadlo se vždycky jezdí aspoň hodinu před odletem, tak si myslím, že ty 2 minuty toho tolik neudělají. Tak. Tak jo. Já asi tady odtud vyjedu. Jo. A někam to zaparkuju. Ty jo, tady to hodně drncá. Jo. Sbírám odpadky. Tak. No, byly čistotní docela dneska. Tady vidíte ten interiér, ten vypadá strašně. Ale to je jenom v téhle hře, v reálu to vypadá ten autobus zevnitř moc hezky. Ale tou podlahou to úplně zkazili. No nic, takže už jsem vám tady dám takhle krásně pohled na autobus. Takže vám tady dám tak pohled, obejdeme se autobus, hloubák 18 metrový. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, přeji vám krásný den, mějte se krásně a na viděnou.